Dobrým cvičením na orofaciální stimulaci nebo svaly kolem pusy je lízátko. Viď, Áďo? Jakože třeba můžeme vystrč jazyk a takhle ukaž, takhle lízej. A ještě vystrč jazyk, tak a vystrč jazyk. Jazyček, Aroušku. Tak, jazyček. A nebo můžeme dát lízátko do tváře a musí si ho pohybem jazyka nebo pusy bez rukou vyndat. Ne ručičkama. Pusínkou vyndej. Tak. A ještě na druhou stranu. Tak. A nebo můžeme potřít. Počkej. Můžeme potřít pusínku takhle a volíznout. Tak, volízni. Tak a dole taky. Tak a ještě jednou. Tak. A dole. Tak. A zase zkusíme volíznout jazyček. Vystrč jazyček. Jazyk ven. Jako čert. Tak. A ještě jazyk ven. Ještě otřeme. Tak. A Áďa volízne. Volízni. Tak. A dole volízni. Tak. A dole. Tak. Tak. A jak dělá čert?